je nejdůležitější. Tak Jachyme, dáme se do toho ne. No tak já nevím, tak vy jste tady jako doma, tak já myslím, že bych mohl to oficiálně. Ty jsi tady doma. Tak dobrý večer, přátelé. Nebudu chodit dlouho okolo horké kaše. Vítám vás všechny, knihovně Václav Havel. Jde o to, že Hrabalovské výročí rozplemenilo těch akcí desítky a desítky, což je strašně fajn, že jo? Nicméně v knihovně Václav Havel jsme si právě úplně původně s Petrem, říkali, že uděláme něco takového speciálního. A protože Petr Kočiš je Maďar, tak došlo k tomu, že to bude Hrabalov maďarský. Ale nemůže za to, že je Maďar. Nemůže za to, že je Maďar, jako to je prostě všecko známý, že jo. A pan Robert Svoboda, který teďka dostal nějakou obrovskou cenu, který vám řekne určitě sám. A Tomáš Mazal, který je prostě, já nevím, jak to říct, člověk, který mu se podařilo svým literárně vědným, aniž by to byl přešvihlý literární nebo přešvihlý vědní styl, Hrabalovu památku vlastně uložit do knih. Jo. A je to památka, která, když já jsem ty knihy četl, tak ten Hrabal, ač na některých těch posledních stránkách už vlastně umírá, na mě mluvil strašně živě, protože co mě hrozně zaujalo těch tvých knihách, mně připadá, že jsou zbavený takového toho, pracují bez toho hrabalovského kýče. Protože Hrabal mimo jiný, že jo, je člověk, který mu se společně s Jaroslavem Haškem, který ho uctíval jako giganta, sám gigant, podařilo nějak zlidovit. A to sebou nese takový ten, já tomu říkám kýč, jo, takový to, jak každý blbec vždycky pojídá tu jitrničku a tu pivénko a má pocit, že to je ono. Že jo. My jak víme, tak to nebylo jenom ono. A já si třeba pamatuju nedávno, když je tak zamrazili ty perutě stáří zdály se ovíjející, mám pocit, že tam máš někde scénku, že mluví s Hrabalem, který už je 70 a nějak se ptáš, jaký to je a on říká něco v tom smyslu, no to je jako když máš pořád chřipku a to mi ho strašně jako přiblížilo. To já jsem teďka jenom hovořil o tom, co tady jste, víte o Tomášových knihách určitě, Peter, Robert, že se k tomu přidávají a vlastně ten večer Hrabal a Maďaře určitě bude i Hrabal a Hrabal a vůbec Hrabal. Já teda to úvodní slovo jsem tak jako dojatě protáhl, protože přes to otřesně teplý počasí a přes tu otřesný počet hrabalovských akcí jsme se zrovna sešli tady. Znova, kdo to neslyšel, vyzývám k tomu napravo víno, nalevo knihy a teďka už předávám slovo vám, pánové, kdo si skromně sednout a poslouchat. Tak už jo. Těch hrabalovských akcí je opravdu spousta a je paradox, že vždycky osobou různý skupiny a různý party, jako nimburský a libeňský a abych tam se zúčastnil toho. A ono to je komický, jo, skutečně komický, co z toho Hrabala udělali, protože stovka to je jednou za život, nebo jednou za náš život, že jo, další stovky nedožijeme. Tak si všichni za to zapřáli, i ty, kteří toho Hrabala neznají a prostě slaví nějakou stovku. Jako, jo. Takže v Nymburce, tam vědí, kdo to je Hrabal, kromě toho gymnázia teda, a tam udělali takovou komisi na chystané oslavy Bohumila Hrabala. A to byla neskutečná sranda tam jezdit prostě a teď sledovat, co oni připravují a jak to bude. A teď vyšťávali někde Hrabalovo auto, který dostali od jeho švagrový. Takže vymysleli, že to auto bude jezdit z Nymburka do Kerska, že bude vozit hosty. A to auto bylo v dezolátním stavu, že jo? Tak vždycky pan Sýkora, ředitel muzea, říkal, no a potřeba by to opravit. Tak kolik to bude stát, zase rozpočet, že jo? Tak byl rozpočet, pak zase pan Sýkora se na další schůzi hlásil, ale nemá letní pneumatiky, jo. A tak to pokračovalo, vždycky nějakou blbost někdo vymyslel. Nebo že budou beseda se spisovatelem, nějakým hrabalovským, a pak byl v zápise, máme zatím jenom holoubka. Tak to byly vždycky neskuteční komedie, no, ale nějak to nakonec dotáhli a vždycky vrchol tady těch oslav je, a to vždycky připadá úplně blbý, skoro to nesnáším, když z Hrabala udělají, řeknou, to byl velký pábitel, milovník koček, který psal v hospodě. Jako a s tím skončí nás, prostě to nejde, jako jo. Ale to je klišé, prostě Karel Gott má písničku, nějaký pábení, že ho zpívají a tak dále. Takže jsou všechny možné oslavy. Některý byly dobrý, některý byly blbý, já jsem na všechny samozřejmě nejezdil. Jsem se těšil, jo, protože tam mě to připadá, že jsem mezi svýma, tak jaký mají to vždycky tak jako v klubovně rychlý čípu.
teď dneska máme v Libni, my máme takový projekt Via Hrabal, k tomu vyšla taky knížka, tak to je teď v Libni, já jsem ho tam teď utek, teď jsem tady. Ale připadá mi skvělý, že máme večírek a tady se mnou sedí dva Maďaři. Já když přijedu do Polska, jo, tak v Polsku říkají, Hrabal to je náš spisovatel, vy se ho nevážíte, to je náš spisovatel. Když přijdu do Maďarska, vy Maďaři říkáte, to je náš spisovatel taky. Chápu, Hrabal se narodil Rakousko-Uhersko, že jo, monarchie, tak co by nebylo, že jo. Vy jste taky byli naši krajani, akorát vy jste měli teda, vy jste si udělali vyrovnání s Rakušákama, že jo, kolik, 1867, takže vy jste frajeři větší, takže Hrabal je taky váš. Tak, Roberte. No, malá oprava. Máte takové štěstí, že tady je Čech, který žije v Čechách, je Maďar, který žije v Čechách a Čech, který žije v Maďarsku. Tak je to přesně, jo? Takže... Můžeme také říct si, Maďar je rodem, Maďar volbou, že? No, dobře, ale to je to Rakousko-Uhersko, že jo? No, přesně tak, no. A pan Svoboda je podle mě poslední, to jako bez nadsázku, poslední český polihistor žijící v Maďarsku. To je opravdu. Asi je to tak. A já jsem jenom takový skromný pivní emigrant. V 80. letech se pašoval samizdaty z Budapešti do Prahy. Tentokrát jsem poznal Jáchyma. A ještě tak. A pak, když byla ta takzvaná revoluce v Maďarsku, tak už z politiky jsem měl dost. A už se mi to nelíbilo, to začínající nacionalismus a tak, a spíš jsem směroval do literatury a do kultury. A skončilo to s tím, nebo začalo to s tím, že v roce 89 jsem dělal první Bohemia festival, což je český festival v Budapešti, a tam nastoupili Psivojáci, výstavy a ještě beseda o tom, co se stalo tady, nebo co znamená rok 68 v Maďarsku. Tentokrát to ještě jako bylo takzvané jako v totalitě, když k tomu bych řekl, že to už byla taková poloviční totalitě, u vás ještě tvrdší, ale u nás už to nic moc. No a ten festival se povedlo, víc než 1000 lidí tam jako byli na to zvědavé. A pak ten festival jsme udělali každý rok až do roku 2007. A jelikož jsem, jako jsem pašoval ty samizdaty a poznal jsem tady lidi, tak už tentokrát jsem měl pocit, že i když je jako tady ta totalita byla jako tvrdší než u nás, ale jak bych to řekl, civilní sféra to bylo lidštější než u nás, už i tentokrát. A hlavně se mi líbilo, že tady vy máte, dokonce dodnes máte tu takzvanou pražskou ironii a hlavně sebeironie, což u nás v Maďarsku podle mě fakt chybí dodnes. Jo, jako humor to ještě máme, ale ironie a sebeironie to skoro neexistuje, řekl bych já. Ale pan Svoboda to určitě vidí trošičku jinak, jako Čech žijící v Maďarsku, takže bych předal slovo s tím, že první taková jako zajímavá otázka je to, že jak vydržel první roky v Maďarsku, což je jako známý gastronomický národ, a podávají v restauracích smažák s rýží. Což je podle mě absurdní, ale muselo to vydržet. Když jsem se setkal se smažákem z rýží, to bych teď nedokázal říct, ale nebylo to hned první den, co jsem byl v Maďarsku. Bylo to tak asi druhý nebo třetí den, ale to ještě ten smažák se líží uvádí Petr proto jako kuriozitu, protože se skutečně českým uším to zní nezvykle a už jsme o tom několikrát debatovali, co to je prostě za strašný zvyk jíst smažený sýr s rýží, ale nedost na tom, že jíme smažený sýr s rýží, ale ještě na tu rýži lejeme tu tatarku. To je na tom to nejhorší.
dobré, když ta tatarka je ve zvláštní misce, tak člověk může opatrně nalévat tu tatarku na ten sýr, aby se té jíži vyhnul. Ale zase musím dodat, že když řeknete číšníkovi v restauraci, aby vám třeba dal brambory místo té jíže, tak má pochopení celkem. Sice se mu to zdá jako divné, jako proč to nechce člověk jíst z rýží, no ale přinese to. Jo. Stejně jako nevím, jestli tady by někdo přinesl rýži, kdyby chtěl místo brambory. Jo, určitě. Do smažáku, že jo, tak když se řeknu, tak že jo, různý, jo, proti bustu žádný vyškutát, jak se říká, takže tak. Jinak já jsem se s Peterem Kočišem seznámil taky nějak v roce 88 nebo 89, když jsem byl požádán, abych, jo, protože ano, musel být v roce 89, kdy najednou začal být strašný zájem o češtinu a na Vysoké škole ekonomické vznikla jakási nadace, která si umínila, že bude pořádat kurzy malých evropských jazyků. Mezi malé evropské jazyky patřila taky čeština. No a když byla první hodina, tak tam přišlo 60 lidí. Tak jsem si říkal, no to bude teda dobrý kurz, že když 60 lidí v jedné třídě, to snad jako bych měl chtít nějaký příplatek jako za namáhavější výuku, nebo jako jak dosáhnout toho, aby za tu hodinu třeba, až se bude mluvit, někdo promluvil. No, ale nebylo tak strašné, protože na druhou hodinu už přišlo jenom 25 lidí a tak se to pořád snižovalo, až jsme zůstali na nějakých těch 9 nebo 7 lidech, kteří to potom dokončili. No a na jednu z těch hodin se dostavil, když už teda byla hodina v plném proudu, tak najednou přišel 62. a 63. člověk. Ten 62. byl Peter Kočiš a 63. byl jeden z jeho kamarádů. A přišli a provinile se usmívali, takže jsem si je hned zapamatoval. No a potom jsme po té první hodině něco mluvili a Petr řekl, že teda pořádá ten festival Bohemia a že on je, jak se to nazýval tenkrát? Bohemia Budapešta. Bohemia Budapešta. Ne, ale ty, jak se to nazýval? Čechomaniáš. Jo, Čechoman. Čechomaniáš. Co takový? Takže řekl, že je čechomaniak a vůbec prostě se se mnou začal kamarádit. No tak slovo dalo slovo, tak jsem šel na ten festival, no a tak od té doby se prakticky známe. A dohodli jsme se i na tom, že teda to skutečně, já nevím, Tomáše, jestli to je zvyk rakousko-uherské monarchie, ale jíst smažený sýr z rýží, to je teda opravdu nějaká exotika. Tak ale Hašek, víte, co měl Hašek oblíbený pokrm? On tomu říkal kočičí tanec, jo. Což byly brambory, vajíčko, párek a pivo. Když jsem říkal Richardovi Haškovi, proč nemá na lepnici kočičí tanec, tak říkal, že by to nikdo nejet. Jo. Takže ale zpátky, aby se vrátili k tomu Hrabalovi. Jo. My jsme takhle, jak sedíme tady, seděli asi před měsícem zhruba v Budapešti na takový lodi, kde bylo téma Hrabal. Tam jsme ho probírali ze všech stran. K tomu se ještě dostaneme. A já jsem to vymyslel dneska tak, že já jsem si přinesl takový naprosto neznámý dokumenty, velmi krátký, 5-minutový, kde uvidíte Hrabala, jak jste ho v životě neviděli, který vám postupně dnes mezi tím hovorem budu vsunovat, abyste viděli tvář, masku, že jo, a tak dále. Takže já bych teď pustil první snímek, který je z roku 63, já to budu komentovat, jo. To je němý, já se k tomu tam dnes postavím, to je němý snímek, který mi Hrabal jednou dal, takový krabici od rybiček, říkal, abych si to přetočil, tak jsem to tak nějak zpracoval.
A je to skvělý, protože tam uvidíte Hrabalovi rodiče, Nymburk se odehrává v Nymburce, Hrabal tam sází cibuli, pak uvidíte strýce Pepina, jak pumpuje pneumatiku auta, a pak uvidíte Hrabala, jak si udělal vernisáž, když mu vyšla jeho první knížka, sám pro sebe, pivo se čbánu, a pak sám objeví Karel Marisko. Můžeme to pustit, jo. Je to pochopitelně němý. Jo. V roce 63 filmoval pan Škubic. Tak mě tady vzkáří. Možná ho zaseme, nebo přiklíní na to. Jak se to dá. Tak, to je lepší. To je voda v hlavě, jo. Takže to je v době, kdy Hrabal ještě nebyl slavný, ale v tom, během toho filmu už se stal slavný. Pivovar v Nymburce. Vila dneska se jmenuje Hrabalka. Pan Hrabal starý, když končil v pivovaru, tak si postavil takovou vilu na záhlaví, kousek od toho pivovaru, kde pak bydlel. A pak ji Hrabalovi prodali. No a tady Bohumil Hrabal sází, vždycky se vsází, co sází. Někdo říká cibuli, někdo česnek, ale sází velmi pečlivě, že jo, protože jsem udělal takový to, to je Pepin, musím takhle stříc Pepin, a ten závěr je to Francin. To měl Hrabal rád, jo, že můžu pracovat těma rukama a ty zahrádce, že jo, dotyk s tou zemí. To je paní Hrabalová, Eliška. Oni jezdili vždycky z Prahy rád na víkend do toho Nymburka, tam do ty velky, kterou pak prodali později. Měli Bernardina, ten se jmenoval Nero. Yeah. Nero. Tak vypadal tak. No. Je velmi pečivé. Já nevím, co tam sází, jo. Já to teda nevím, ale hraje si s tím. No. Všichni přihlížejí, že jo. A to je jeho brácha Slávek, on dělal taxikáře v té době. Měl papíru, jezdil v Nymburce i v Praze, myslím. Má volno obsazeno, no, vždycky si dávno nějakou to. No a tady taková ta známá situace, kdy ten Francin, to je to jeho služební auto, a ten Pepin, aby měl pohyb nějaký. Tak vždycky mu povolil pneumatiku a přinutil toho Pepina, aby dofukoval. No. A ono to nešlo nikdy dofouknout, protože jak ukázal ten ventilek, ale tak ten strýc Pepin měl pohyb. A jinak to je to auto, jak ten Francin jako furt montoval, jo, vždycky rozebral, proč tak dobře jezdí, tak ho rozebral, že jo, a tak dále. Zase Eliška. A přichází na scénu Pepin, aby pumpoval, že jo. On nadával, on nechtěl, pochopitelně, že jo. Nádej, výdej, jo. Si pak všimněte, on pak na ledržku, jak se mu to nevidí, jo, tak nadává. Se bude rozčilovat. To vždycky změřil, říkám, málo, musíš víc, zaber, jo. Vyloženě trápení starých lidí, že jo? Musíš zabrat, si mu říká, že jo? Zaber. Tak to je právě Pepin, že jo? Nymburského kostela, svatého Jiří. Jak vidět, že ten Hrabal v tom, tak mu bylo už vlastně 49 let, že, jak říkal Menzel, že když ho měl poprvé, tak si myslel, že to je nějaký fotbalista. Jo? Ten Hrabal opravdu na to, co všechno vypil někde a tak dále, to je prostě atlet, jo? Neskutečný.
Bernardino pohodil si na můžeme. A co tak psal v té době? No, to v té době jenom vytahoval ze šuplíku, že už je napsáno, že jo? To je 63. rok, tak vyšli do vyšli, ten samý rok vyšli perníčka na dně. Takže on je to jenom tahal, že jo? Tak teď uvidíme jeho maminku. To je jedna z těch prvních koček, kterou měli. A všimněte si, ta maminka, tak to se objeví, ta má tvář, když Bohumil Hrabal byl starý, tak přesně tak vypadá, bych řekl. Takový ty lícní vystoupují kosti. Jak říkal Hrabal, že to má po předcích, že dědeček byl, pradědeček, že byl voják francouzský, který bojoval u Slavkova. A když byl zraněný, tak si ho silky odtáhli a to tam pojebali ty selky, takže mají ty... No a to je ta maminka, jo. Tak... Což byla taková ta pověstná nymburská ochotnická herečka, že jo, která, jako kdyby se tomu věnovala, tak říkali, že by byla slavná jak ta Anula Sedláčková. Navíc do toho Nymburka za těma ochotníkama jezdili z Prahy herci. Tak ona měla takovou jako... Jednak vztah k tomu měla, prostě ona se stylizovala do ty herečky, jo. Přesně takový ty gesta dělal Hrabal, když kouřil cigarety, jo, takový to totálně, tak... No, typický obluček Bohumil Hrabal, teda prostě, no. Tak, a teď přijde Bogán, kterýmu vyšla konečně knížka Pernička radně. Si ji podepsal hned sám, že jo, tak udělal si večírek doma. Pil si víno. To ještě, ta knížka se ještě jako nevyprodala, jo, ještě se neprosavil, jo, tak se hezky oblík, že jo. Bohužel teda, že to nemá zvuk, tak by bylo zajímavé, co říká. Tak víno bude dobrý určitě, že jo? Jo, jo. Dobrý to. Dobrý. No a teď něco o té knížce, že jo? Tak. Je, tak je pravda, ta knížka měla být už mnohem dřív, ale v roce 58 vyšly, už ta knížka byla připravená, tak vyšly Škvělického Zbabělci. A když si to přečetli stranické orgány, tak ty zbabilci hned teda šli v prosinci, teda v lednu 59 dostoupy, protože na řadě byl Hrabal. Tak ředitel nakladatelství řekl, tak takový svinstvo nebude, že jo. Tak musel zase čekat do roku 63. Tak tady právě říká, jak ty povídky psal v těch 50. letech a jak to musel vyškrtat něco z toho a něco zase ne. No prostě ve 49 letech, když se stanete spisovatelem, tak je to ještě dobrý. Tak. Předtím dělal samozřejmě v ty sběrně, kulisáka, nakladně. Se dostal do kuráže. Kdo to točil? Jaký si pan Škobic. Škobic. Tak a teď nastane, přijde Karel Marisko na vernisáž té knížky. Karel Marisko, Barbar, Křes, Žbán, pili pivo, že jo, jako jo. Karel Marisko, čelista nádorního divadla, jak říká vždycky, že jo. Na to bylo, oni nejradši jeli, jako ne stavíři, ale z těch plcháčků, jako jo. Prostě tomu nabíračku výborný, jo, výborný, teda Karel řekne ti, výborný. A to už je na hlázi? Ne, to je pořád. Jo, pardon, jo, tady na hrát, ne, to je v Nymburce, Karlíček Marisko, který ruskému velvyslanci Černénkovi říkal Červotočenko. Tak, asi Čpánu domů, to je nejlepší, jo. To je začíná to. A to vy Maďaři právě neznáte, že jak jdem spít ze Čbánu přímo. Vždycky v Polsku mi říkají, proč to pivo, proč si to nosíte ve Čbánu? Proč to nevypijete v té hospodě, že jo, nebo proč si nekoupíte plechovky nebo lahve, ale co to je za blbost nosit ze Čbánu? Tak.
to je jeden z těch kočičích favoritů. No. Tak, první film budeme diskutovat zase, že jo? To je vlastně vůbec první film, který je zachovaný, kde nějak hrabal se pohybuje, že jo? Tak jak je to s Tučmánem, Roberte? Čo tam to pije opět? Petr, tak to pije tady. No, v Maďarsku nic takového nedělají. Jenom mi napadl. Ne, já nic moc nechci, jenom mi napadlo, že je mi taky 49, ale nic. To bude vernisáž, ne? No, tak mě je skoro 59. Takže, pivo ve Džbánu. Samozřejmě já, jako dítě Třtěné Vltavou, si pamatuju, jak jsem chodil pro pivo do Džbánu, nebo někdy do Bandasky taky, protože Džbán se občas rozbil. V dlouhé třídě do hospody u Zeleného stromu, kam jsem se bál chodit, ale pak jsem ten tunel, ne? Takový ten. No, nebyl to tunel vysloveně, byla to hospoda, jako když se člověk koukal z ulice, tak tam bylo temno, zapouřeno, prostě nebylo vidět moc, co je vevnitř. Ale pak jsem prostě si tam navykl, takže už to s tím Džbánem bylo. V Maďarsku je podávání alkoholických nápojů osobám mladším 18 let zakázáno, takže kdyby dneska přišel, kdyby chtěl někdo přijít do hospody se Džbánem a nebylo by mu 18 let, tak by se musel vrátit s nepořízenou, čili to vůbec nepřipadá v úvahu. Počkej, a šel by se Džbánem? Nebo by řekl, to je blbost, jo? Že je... Já jsem nikdy nikoho Já jako k tomu bych to dal, že jednou jsem, jako měl jsem zkušenost v Maďarsku, když už jsem žil tady, že zkusil jsem, měl jsem takový větší džbánek, asi 5litrový, a dal jsem do hospody a pak tam neměli s tím jako radu vůbec, jako co s tím a odkud bych věděli, že je to opravdu jako 5litrový. Tak jsem řekl, že zkuste to takhle, že do půl litru nalejt a tak dál, jo? Až když bude to plno, počkáme trochu na pěnu. A oni opravdu, jako by to byl opravdu jako zjev, že to je obrovský nápad, že to se ještě neslyšeli, že nic takového ještě nevěděli. To je ta naše ironie, víš? No. Ano, tak jinak jsem ani jednou neviděl, jako nikdo v Maďarsku. A v Polsku je to samý, jako jo, jste tam vždycky nejdřív nějaký ty malý lahvičky, že jo, a pak už teda jako nikde, jako, tak vždycky ty překladatelé, když mě občas ptají, že šel s Džbánem pro pivo, říkají, co to je, jako jo, za ty banality, ale tak záhodou se vysvětlíte, že to byl jako prostě alkoholik, který třeba pije doma, ale nechce tam to a tak dále. No. Ne, to bylo v obědu vždycky. No jistě, a musel se ještě upíjet po cestě, no, že jo, pak se vyrovně. Ale chodí se dneska v Čechách se Džbánem? Jo. Chodí? Já myslím, že už to umírá teda. Jako, umírá po celou hodinu. Ten je ekonomický, že jo? No. Když udělá hovínka hlacnější. Tak. A prostě to dostane za tu cenu, jako když si tam sedne, takže to vlastně jsou to. Já myslím, že to je všechno jedno. Výchovou, honí se. No, ale teď jsme u téma teda Džbánu jdu k hospodě, že jo? Tak jak maďarská hospoda? Tak maďarská hospoda, tak... Ta hrabalovská, teda bych tak řekl. No, jako. Tak nejdřív maďarská hospoda, dojdeme tím k Hrabalovi, protože například si pamatuju, jak přijel Hrabal do Budapešti, když mu vyšla knížka, která dostala název Něžní barbaři, a byla to Příležitostná samota a Něžní barbar v jednom svazku. No a protože mu vyšla knížka, v Maďarsku byl pozván na představení knihy, byl pozván na autogramiádu a pozvali ho někam do nějakého hotelu, do hotelu Royal, a on tam nechtěl jít. Za každou cenu říká, já chci jít do hospody. A naštěstí tenkrát, dneska už by to teda, já myslím, nebo dneska by to zase mohlo jít, ale byla doba, kdy to vůbec nešlo,
naštěstí tam byla v té samé ulici, trochu blíž k Dunaji, na druhé straně, jako ten Hotel Royal, hospoda, která se skoro podobala české hospodě. A dneska tam je, myslím, kavárna na tom též místě. A tak tam jako konečně byl spokojen, dřevěné lavice a tak dále a tak dále. Jinak to, co znamená česká hospoda, to je vlastně pro Maďara šéf preso. Preso neboli podnik, něco mezi kavárnou a hospodou, taková horší kavárna nebo lepší hospoda, nebo víc nobl než hospoda, ale méně nobl než kavárna. Jsou tam třeba takovéhle stolky a v klasickém presu z 50. a 60. let musely být židličky bez opěradla s kovovou konstrukcí a koženkovým sedadlem, které bylo buď hřvavě červené nebo černé. A podávalo se tam, že jo, pivo lahvové, takže prostě ti, co tam seděli už dlouho, měli kulatý stolek před sebou, spoustu prázdných lahví, tu plnou. Ale nemělo to tu atmosféru, že jo, protože to měl ten les, který do hospody nepatří, ale toho lesku zase nebylo tolik, aby to bylo něco víc než hospoda, ale to byl prostě ten typ podniku, který přibližně odpovídal dnešní, nebo teda české hospodě, ale dneska už to je zase trochu jinak, protože prostě ty klasické formy ubývají. Například dneska už člověk v celé Budapešti takové správné preso najde asi na dvou místech, protože někde se tak jako zpěty zachovalo. Já znám asi dvě místa, kde to takhle je, možná by se našlo ještě někde. Ale jinak, že jo, samozřejmě dneska už jsou hospody třeba takového typu, jako je tady dole, že tam je taková tady použitý nábytek, každý pes, jiná ves, různé židle a tak dále, to je taky velice v módě dneska. A právě jako kuriozita, to, čemu se maďarsky říká preso, to jako už pomalu začíná úplně vymírat. No jak pak teď čtenář může chápat třeba Něžního Barbara, kde jsou popisovány ty hospody, automacie třeba taky, že jo? Což je důležité, tam je jakási specifická politika a tak dále, tak ten Maďar z toho pak nemůže nic vědět, že jo? No, tak to je vždycky problém, jak přenést nějaké cizí prostředí do jiného prostředí, protože když já nevím, se bude román odehrávat ohňové zemi a tam budou mít, já nevím, pacientu tu a tu a tam se bude chodit do hospody, tak se taky bude muset umět ten člověk představit, nebo ten překladatel to bude muset umět přeložit tak, aby to přiblížil. Proto ten Petr odešel sem, že jo? No a z druhé strany, jako tentokrát skoro každý Maďar jezdil do Prahy, takže docela dobře věděli, o co jde. Jako podle mě, aspoň ta moje generace, každý člověk vyzkoušel ten velký slalom z knihy Hrabala. Takže... Kdy se objevily první knížky Hrabala v Maďarsku? Tak já si pamatuju, že v době, kdy já jsem v Maďarsku začínal, to znamená, já jsem tam od roku 77, tak přibližně v téže době nebo v těch letech vyšly postřiženy maďarsky. A to byl prostě prakticky nečekaně, ale byla to velká senzace. A já si pamatuju, jak prostě pořád někdo za mnou chodil, abych, já nevím, tadyhle řekl, co je napsáno, nebo mu přeložil nějaký článek o těch postřiženách, nebo aby prostě s někým, ne přímo s Hrabalem tenkrát, ale s někým někdo
natáčel nějaký rozhovor, i když i za Hradelem se jelo párkrát. A například bylo mě asi třeba 3-4 rozhlasové reportáže nebo rozhovory nebo literární pořady a všechno to bylo o postřižinách, prostě bylo přepostřižinováno a skutečně to teda lidi četli, ale byl to ten případ, který nevím, jestli se potom později už s nějakou českou knížkou stal, ale stal se prostě jako dneska třeba Conchita Wurst, když vyhraje cenu Eurovize, tak prostě se o ní furt všude mluví. Tenkrát se mluvilo podobným způsobem všude o postřiženách. Postřižené tak, postřižené onak. Byl to prostě objev, i když například Maďarsko teoreticky českou literaturu znalo, nebo mohli znát Čapka, mohli znát Haška, mohli znát i jiné autory, ale prostě ten Hrabal zapůsobil skutečně jako blesk z čistého nebe a strašně dlouho, několik týdnů nebo několik měsíců byl pořád na pořadu dne. No a prakticky asi od té doby ten zvýšený zájem o českou hospodu třeba, nebo o ježdění do Prahy, nebo vůbec do Česka, ne do Československa, ale vysloveně teda jako do Prahy, řekněme, středních Čech, nebo možná i do Nymburka a tak dále. To začalo tenkrát, protože prostě všichni chtěli zažít tu atmosféru těch postřižen, jinak ta kniha je přeložená jistě. Takže i to tomu napomohlo, no a potom to vlastně napomohlo celé Hrabalově kariéře v Maďarsku, nebo kariéře jeho knih, a napomohlo to tomu, že vůbec začal být větší zájem o českou literaturu, o českou kulturu. A v tom maďarském samizdatu tam byl Hrabal taky? Takže hovoříme o postřižinách, v té době ještě nebyl anglický král Lučná samota, to nemohlo jí být, jo? Ale kloval to v samizdatu. No, Všední den, nebo takhle se to jmenuje, že jeden Všední den, tak to přeložili asi dvakrát do maďarštiny. Jako v samizdatu. Jako samizdatu, ano. Takže to vyšlo, protože v Maďarsku v samizdatu to bylo, řekl bych, 90% jako politický materiál a maximálně 10% literatura. Jo. A když literatura, tak samozřejmě spíš politicky, jako žert od Kundery, pak od Hrabala a tohle. Jeden Všední den a je opravdu jenom pár. Takže Hrabal už tentokrát, neřekl bych, že byl známý, ale přeložili ho do samizdatu. Ale jedině tohle, jo, jako nic jiného. Takže až pak po roce 90. Jak jim říkal Robert, že... Ne, po roce 90. Jako samizdatu. Ne, myslím, ale potom, co vyšlo všechno. Jo. Jak říkal Robert, že Maďaři sem jezdili jako do Čech, tak já si pamatuju, my jsme jako mladíci seděli na Václavském náměstí na zábrany před maďarskou kulturou, kde vyhrávala Lokomotiv, GT a všechny možný Beatles tam pouště, pak vyšli v Maďarsku, že jo. My jsme jezdili do Maďarska na západ, jo, jako tenkrát, jo. Tak to bylo, jsme mohli do Polska, jo, do Německa, někdo jezdil do Polska, jako Kerouak stopem a do Maďarska a západ. No. Tak nic, aby jsme pokročili, abych pustil další film, si pustíme takovej, Dvojka. Dvojka je dvouminutový fragment, velmi zajímavý. Zase to mi jednou Hrabal dal takový nějaký přes mi do hospody filmek. No. Jako opravdu filmek bez pouzdra. Já jsem si myslel, že jsou to takzvané kšandy, jo, což znamená, když jsou odstřené z filmu, takový ten úvod. Leta jsem to měl, vůbec jsem tomu nevěnoval pozornost, asi před 2 roky jsem si to přepsal a zjistil jsem, že to je velmi zajímavé. Zase okomentuju volně. Začíná to spálenou ulicí Sběrnou. Spálená ulice, uhlíři skládají Sběrna, kde Hrabal pracoval. Jo. To je autentický prostor ty Sběrny z té doby. Jo.
To bylo ve sklepě, v průchodu dole ve sklepě, tam byla taková paní a hrabal. A to je ten lis. Já nevím, kdo to filmoval, kde se to, jak se to vzalo. To byla ta jeho šéfová, jo, která tam byla nad nima šéf, ale to byla ta jeho sběrná spálení, vezou balíky další. Tak to je to pracoviště, ty spály. Takhle jste tady to dělal ten hrabal, jako s tou paní, se střídali. Jo. Než teda pak dostal ten zkrácený úvazek, aby mohl dopsat knížku. Cvak, no, jak jste tam tahali do toho průjezdu. Teď jsme odhalovali desku před tím barákem. Asi měsíc na zpátek, ani ne. No a tady to je zase střih rychle divadlo SK Neumanna. Jak Hrabal říkal, sportovní klub Neumann, ale je to divadlo SK Neumanna, rekvizitárna, kde pak Hrabal dělal kulisáka, tak to jsou ty jeho kamarádi, asi chtěl, aby tam byli afirmovaní. A protože to je v té době, kdy vyšla ta Perlička Ratně, tak se tam Hrabal šel pochlubit, jo. Kdy blbce vyšla mi knížka, tak pozor, svačej rekvizitáři, jo, čtou noviny, tam krájí salám. A teď tam přijde Hrabal v monterkách a dej mi ukázat, kdy blbce mě vyšla knížka. Rozbalí z novin. Bohumil Hrabal šahá do tačky. Luci, koukejte, hele. A je to tam, Perlička Ratně. To měl radost, no, tak se chtěl pochlubit, že jo. To je celý, jo. To je těžko mě to. Tak to se budeme chvilku povídat, než se něco jiného ještě. Tak, Petře. No ne, abychom nebyli příliš dlouhý. Ne, no tak budeme to hrát rychle. No a jak je to teď s Hrabalem v Budapešti teda? Velkolepý festival proběh, teda respektive my jsme vám prezentovali velká účast. Čtou pořád Hrabala ještě Maďaři? Tak ten zájem o Hrabala neutuchá od té doby. Všechno je přeloženo prakticky a prostě, když se řekne Hrabal, tak hodně lidí na to slyší, takže dělat oslavy Hrabala v Budapešti je prostě věc, která nikoho nepřekvapí a dělá se těch oslav samozřejmě spousta, protože podobně jako to je asi tady, tak i v Maďarsku je fůra všelijakých spolků, společností. No vy jste furt na ty spolky, že jo? Jednotlivců. Maďaři, když sem jedou do Prahy, už mě volají z autobusu, že kde budeme večer, že jo, kde se sejdeme. Vždycky říkám, pro boha, Maďaři jedou, jako, no. Tak spolky jsou pořád, že jo? Spolky jsou pořád a vždycky prostě jsou spolky, které se zabývají českou kulturou a tak dále, no a tak ne každý zná tu českou kulturu dopodrobna, ale Hrabal tam pravděpodobně vždycky bude zaujímat nějaké přední místo. Takže samozřejmě teď, když se pořádají ty oslavy, nebo když je to centenárium, tak různé ty spolky právě a společnosti, o kterých člověk normálně by ani nevěděl, tak se vynořují, že jo, a pořádají všelijaké oslavy, pořady a to, takže Maďarsko je plný vlastně všelijakých hrabalovských oslav. Ne, to je hezký, jako když byla ta Evropská unie, tak já jsem, no to, když jsme vstoupili do Evropské unie, jo, tak já jsem shodou okolností s Egonem Bondem byl v Budapešti, jo, a shodou okolností jsem si vlastně uvědomil, že Hrabal kdysi řekl, že Kdo chce žít ve střední Evropě, nesmí vystřízlivět. A občas se nad tím zamýšlím a tak v Budapešti se radou pořád, že? Ale nad tím vystřízlivním ono na tom něco je. No, že? Tak, to je tak. Tak aby jsme pokročili zase dál, aby jsme tady neseděli furt, tak teď si pustíme takový film z roku 65. To se jmenuje O kočkách, býtnicích a včeličem slinem. A je to zajímavé, že to stočil mladý student FAMU, který ukecal Hrabala, aby s ním na hrázi natočil nějaký rozhovor. A je to takové, já bych řekl, že to je docela důležitý, ale ten student vůbec netušil, s kým to točí, nebo znal Hrabala možná jenom tak z novin. A furt mu vypráví, že nemá moc materiálu a že nemá moc času, jako jo. Což je velká škoda.
protože tam uvidíte autentický prostředí toho Hrabala a ten Hrabal byl skutečně k němu vstřícný. Takže si můžu poprosit o tu trojku. To je jako televizní cvičení, no, prostě. Televize ještě o Hrabale jaksi nejevila moc zájem. Ten kocour se jmenoval Eťan, ten se jmenoval Peťan, Peťan a on je to té vynechal, jak mu říkal Eťan. Nervodný, takže... Ani ne, nervodný, ale když to ne, jo. Když se tady vyčkevali, jo. Tak se tam vyřezali. Ale já jsem jmenoval jako... Ne, nějaký avantýry máš, ne, jo. Ale ne, na takový, na takový subsidní kocoury, to pracoval za celý noc, jak poslouvali, jo. A co jako chtěl vynechat, prostě Peťanka, jo. Chci bavit mužství, jo. No a teďka je plíny a zase jako hraje, jo. A má takovou tendenci spíš utéct, než poslouchat, že jo? Pořád, no tak tohle prostě dá vždycky. Začal pustíme, protože... Co? Začal pustíme, protože metry utíkají a no. To stojí strašný peníze. Takže se musíme obrátit k důležitým věcem nějakým. No a co jsou? No vaše literární tvorba, pochopitelně. To je tady všechno, to je ještě to. To je pokusy na tom poli, teď snad byl čas položit obvyklou otázku. Co, pane Hrabal, píšete? No jenže, pan Bohumil Hrabal, pan Dr. Hrabal Bohumil, původem právník, a pokud máte zájem, tak také výpravčí, pojišťovák, dělník na trati a také balič starého papíru a kulisák. To je tedy řemesl a tohle je desáté. Chtěli jsme slyšet odpovědi na obvyklé otázky o jeho oblíbených jídlech, ženách, květinách, ale místo toho raději povídal o svých přátelích. A to je jeden z těch pan Boudník? Jo, ten tak jako. Jaký jsi pan Boudník? Jako tvarník, tak já bych radši, ale se zmínil tady právě o Egon Bondy měl, to jeho pseudonym a... Co to jmenuje ve skutečnosti? Ve skutečnosti jmenuje Zbigniew Fischer. A ten Egon Bondy ne, on jako byl lehce tak jako inklinoval, prostě asi ho inspirovali vždycky jako nějaké jako Židy, nebo asi nebo Židovku, jako Milenku, nebo Kevěčeka. Ovšem, zajímavé právě je to, že v takzvaném tom kultu osobnosti, že jako ostatní, jako na tím Jarkaji, co všechno jako byli a jaký tlaky, tak právě my jsme jako tady žili v těchto dvou pokojích a chodil se právě jako Bondy. A Bouník? Bouník žil tam, nespal prostě v tomto pokoji, tam jako postel, že tam napsal ty svoje manifesty expozionalistické, ty první si věci, prostě taková ta abstrakce, že ty matových fabriky to jako dělal tady, ale to jako bych chtěl říct toto, že Egon Bondy, nebo třeba i já, ja, vždycky jsme, co jsme jako mysleli, že by jako bylo pozoruhodný, jo, to já třeba se stanovská prozy, nebo on ve stanovská básní, tak jsme si dělali takovýhle knížečky, jo. Čili to je knížečka, čili on měl svoji edici, jo, edici Půlnoc, jo, sice ona vyšla vždycky nákladem originál, že ono a tři kopie, jo, no ale v podstatě knížečka to byla. A vy jste taky dělal takovým způsobem? Ano, já taky mám takový, že prostě tady mám prvá kytačka, že dá to náhodou, že jo, máte tady takový básnění, jak vidíte, tak to je 50, jo, mám to psaný na KH Glofanda, že prostě jsem to psal na těch účtech, no a tady mám prostě ty moje sly a básničky, jak vidíte. To teď nevydal zatím? Nevydal jsem. No, myslím, že ne, myslím, že takový vydal, dokonce moje jedna z takových těch ranějších fotografií. Tak jsem, no, se holil, jo. No a
Nějak jsem měl pocit, že bych jako byl nějak zkrácený, že jako tady právě ten Bondy, jo, ten má takovýhle takový štuc, taková takový knížeček, napsali asi 10, jo, ovšem ani jedna jako básnička jako vydaná nebyla, ani nebyla snad dokonce čtená, a když tak jenom tak, jako jsme chodili na návštěvy, nebo jsme se zvali mladí lidi, jako jste přišli vy, a tak jsme tady byli tak jako pečí, a enormně jsme byli pivo, jako vždycky, to byl Bondy právě, bylo to jako lehce piknické, a už jak přicházel by se lidi večí, tak měl starosta, tak jsme jako pití, tak jsme hned jako i s lavorama, s berikama, jako jsme... Máš 16, tak bylo z toho 17, toho chodil jsem sekal, a seděl, chodil jsem i medek, chodil jsem do Čeká, ale on se tam mladá taková, tak jenom se z níž dekterý, jako třeba jako ten bouník, jak jsme viděli, tak jsem už mám asi tak šestou výstavu v zahraničí, jo, ale tady právě ten Bondy pořád jako... A je tam řešit něco? Mohli si vás to bylo jako zajímat, tak nějakou namátkou tady jako najít takovou vlastničku. No, počeré. Čas, je to ten utkání. No, mě líbá, ačkoliv nás to oba unavuje. To je vědečka. No tak já mám přečtu třeba tady jednu. Je to básnička napsaná 31.10.1950. Četl jsem právě zprávu o procesu v rezervaci. Když jsi přišla, po chvíli jsi se svolepla a když jsem si k tobě lehl, byla jsi jako vždy příjemná. Když jsi odešla, dočetl jsem zprávu o jejich popravě. Skoro 15 let, co to vzniklo ten vlastně, že? No tak, to přesně 15 let. Co teď dělal pan Bondy? No tak Bondy se odročil v roce 53, jako jasno, že jako řekl prostě, že zavírá psací historii a ukládá psací náčiní, že se jako je taková, takový údobí hlubokýho spánku vlastně. Tím, že skončil prostě kurko se vlastně, tak... A to je možná, že i pro ně, jako on se začal učit starou indičtinu a dal se do Upanishad a do těch různých pojmů jako Atma, Buddha, Logos a Samskáry a on jako úplně najednou se stal jak byl extravertní, najednou introvertním a začal prostě pěstovat se sama přes indickou filozofii a psaní jako nechal, či pěstoval praktickou filozofii. Snad byl pořád ještě čas zeptat se, co píšete, pane Hrabal? Kde a kolik strany, kde ne. Ale místo toho jsme se dozvěděli, jak vařit hrabalovský kulán a taky pravidla této hry. Může se vám zdát trochu divná, ale to je tím, že se na tyhle fotografie moc nepovedly. Jinak je to ale jednoduché. Pravda je do kterého se máte trefit, a občas taky trefíte. No a nakonec jsme skončili na dvoře. No tak jak jsem vám říkal, tak ty prostě ty destičky a ty tabule, to jsem vždycky jako získal pod dojmem chvíl, tak kupíval tyto staré zlato brilanty, kupují za nejvyšší ceny a to jsem, když jsem to fakovalil, tak na Martinských pecích, tak vypadal jako první ze šrotu a do šrotu to staré zlato brilanty, čili jsem ty lidé vzal, až jako pro mě to má ohromný smysl, protože jsem já osobně vždycky staré zlato i brilanty, pokud se týče prozy, nakupuju za nejvyšší ceny. Čili jsem to krásně na záda, jo, a pronesl jsem to branou. Jo. Tady máme krásnou takovou upomínku Hirut unser Lieber Martin Zink, který jsem zase, no, který jsem zase šel a hledal jsem Sifin, kde jako Kafka napsal svůj zámek, jo. Tak jsem to tam najednou hřbitově našel, padl ten občan asi roce 43, tak já jsem to jako vzal z toho chytu, a pak tam ležel někde a odnesl jsem si, jo. Tady je tady moje posmrtná maska, jo. No tak jako takzvaná posmrtná, jo. Tady vidíte prostě koupánku, jsem zase našel na DTJ v Limburce, jo. Má to krásně, to jsem měl jako když jsem měl koupelně, to jsem měl jako takové labo, jo. Tak to je koupání, dovolené členům DTJ a příslušníků a děti jenom v ohrazených místech za dozoru vedoucích a rodičů. Tak vidíte, že to mám tady venku. To všechno mám tady na mě, musím chodit, že? V zimě bosky, no ale zase to lepší než nějaký činžák, už chodí do piny, pak jsem tady sám a kosor hlavně může po těch střechách, jo? Tak myslím, že to je... Počka. Ale no tak to je náš kosor. Já jsem vás chtěl zeptat, než skončíme, jak jste k ním vlastně přišli, k
ale tak říkal, že mu jsem poslal pro 15 kilo hrušek, které jsme zaplacení a oni mi to těch 15 kilo hrušek tak dali, že mě tady kocoura a prostě, že si máme trápit, až nemůžeme vůbec jít na dovolenou, protože pořád, no, akorát můžeme jít tak jako na nejvíš na dva dní. No, ne, já musím jít dovolený na těch Mlíkovi, nebo prostě on je ohromně mladý, no, sousedí o těch jako Liškách a sousedí jako tady, no, mají jako co tím, ne, nemají ho tak nějak jako v lásce, jo. A že taky? Ale no, žral by, ale on jako, tak jsem řekl, on je vyhledzaný a má jako takovou jako tu retardaci těch pohybečí, od jednou si chytil vrabečka, ovšem ten vrabeček byl jako takový pochroumaný, no tak chudík, jako měl ty ruce, že jako je taky kotor jako takový, jo. Tak on takový. Ano, no, no, no. Bohužel, no. Není nic materiálu. Ano, všechno má, ale sajt, ende Audi, to nemerte. A třeba takový Bondy Fischer, a je to prostě všechno má takový konec lidí, celá jako sluneční soustava. Tak vidíte, když není materiál, jako, no, tak to bohužel. Ale teda, když máme to zase, to, už tak to skočíme, že bychom rovnou skočili do dalšího filmu, který to byl Týdeník v roce 89 a bohužel teda, nebo bohu dík, zapadl do kin v době, kdy probíhala revoluce v ulicích Prahy, takže nikdo nechodil do kina. Jo. A jak to bylo, ty Týdeníky se hrály týden, pak to skončilo. Jo. A mě se náhodou podařilo jako zachytit. A myslím si, že to je jeden z nejlepších Týdeníků a vůbec jeden z nejlepších dokumentů o Hrabalovi. Trvá asi těch 8 minut. Prostě tam je všechno, tam je ta jeho poetika, který se pak vrátím, až ten Týdeník skončí. Jo. Samozřejmě všechny filmy, které tady promítám, jsou v uvozovkách ukradený. Jako, jo. To jako, teda nemám svolení, že jo, takže bacha na to, jo. Já si to prostě neptám se na žádný autorský práva, tento Týdeník mi taky dal Hrabal, měl tam na videokazetě, protože ten režisér mu ho dal. Tak jestli můžu poprosit o tu čtyřku, jmenuje se to Pod dojmem chvil, což tam ten Hrabal taky říká. Krásně, takhle se začíná o tom věci. Takového přítele, který mě dal, Ungaretyho, a přítele, který mě dal, Vítězslava Nezvala. No a ten Vítězslav Nezval, dá se říct, Apolinér, je tak jako přiměli k tomu, abych to zkusil, taky ten místní hlas mě jako našeptával. No a tak jsem trpělivě to psal a sestavoval jsem to. Začínal jsem pochopitelně reflexivně lirikou, čili odrazem toho všeho krásného, který vidíte i tady, byly tam hezký stromy, hezký dítky, prostě tekoucí potičky, nebo nádherná řeka Labe, nebo ten pivovar. No a tak, když jsem to dělal 24 století, no tak jsem napsal
pro svoji potřebu těch pár knížiček, takových malinkých. No a ale jakmile jsem se odstěhoval na Kladno, či opustil jsem Polabí, toto krásné dílo, tak teprve na Kladně jsem přišel na to, že jsem vlastně se na Kladně proplazil. A vlastně začalo to na Kladně v těch letech 50. Ale krásná Poldi je taky výkřik, kterým trhá brigádník na cucky hesla a nápisy. Protože člověk se vrací do potrubí mozku a zkoumá účet, za co se zaplatilo a kolik. Poněvadž kdo prsty do práce úrodné loží spaseně navždycky. Protože život je věrnost třeskutým krásám. Někdy i za cenu vlastního života. Ale noviny zatím krasopisně zpovzdálí líčí, jak brigádník, když jde z práce, tančí si kozáčka a posílá v duchu děkovný telegram, zatímco on plivá nehet a kácí se od postele. Krásná Poldi je taky nádherná práce nádherných lidí. Přistupuji k peci modrou tabulku skla před očima. Tavba bouřlivě kolotá. Prostor martinské peci duní jak symfonický orchestr. Jediným pohledem proběhnu jistě jí naspátek až k těm schodům, kde poprvé se moje ruka dotkla tvé. Anglicky mangy měly svá srdce. Krásná Poldi, otisku měli. Hlavinko z vůní medailonku a vůní vlasů připálných od hvězd. To nejkrásnější, co jsem kdy viděl tím tělo věšené. I vzduch je tebou umazán. Vždyť i dotyk břitvy lze uchovat 20 let. Velice rád štípu zhývím, které vidíte, všechno mi to pivěru zhývím. A právě při tom štípání, při tom melodickém a rytmickém kmihání prostě této obyčejné sekiry a jak se rozlamují polínka, které potom dělám na podpalky menší, tak taky i přitom. Jako vždycky přijdu na něco, co patří k té mé práci. Čili vidíte, že vlastně spisovatel, zrovna tak jako malý, nikdy nemůže opustit to, co dělá, i když pracuje jakoby na něčem jiným a téměř jako podvědomý, tak přesto vždycky vyplouvají nějaké myšlenky, které má vlastně celý můj život, a myslím nejen můj, nebo i obyčejného člověka, je neustále ten vnitřní monolog, jo? Ten, který tak ovládá Shakespeare a můj milovaný Joyce, čili rozhovor, který vedete sám ve sebou. Jo? Kráčí vám potom na zdař Bůh pražskými ulicemi. Ale hlavně si všímám žen. Ta móda je zvázní, co pak to mají pod blůzičkou. Nějaké lešení nebo soustavu kostnic, že ty prsy tak píchají člověka do očí. Člověk velkoměsta musí mít šatník představ, aby pro nafičenou krásu nespáchal vraždu zvědomosti. Někdy už dopoledne jdu do kotců. Na rohu si kupuji planety na všechny měsíce. Prodavačka tkalovou tečku barevné tkalovy z nosu, když ji měří loktem. Bylinkářkám každý den vyraší z temene slunečník. Vynášejí tu na světlo bláznivé zbytečnosti. Jedna prodává zelené růže z peříček, admirálský meč a knoflíky kárunec. Druhá nabízí vojenské trenýrky a platěná vědra a víc panou kopici. Povídám, tamhle ta bába mývá dobré úřty. Bábiny ruce spočívaly na jejím břiše, jako by ohmatávaly záda ztraceného syna. Jediný zupí svítil z úst a Rembrandt vstával z mrtvých. Scházím dolů a Praha hydraulickým lisem klesá do úrovně mých očí níž a níž. Jdu na Václavák, sedím na Kladnu a hledím na lípy. Miliony vaštoviček se třepotají kolem neona
svetlo. A každá barva je jiná. Je zase k půlnoci. Černofialové ženy vyslýchají špekáčky na rožně. Pak bar Figaro, pavouk i šapou růž zavírají. Dnes byla záma a opilí se již trousy. Na rohu křičí jeden občan. Pane, já jsem čeho sloma? A druhý mu dává facku. No a co má být? Pak přejela tramvaj s několika oběšenci, kteří vysí za ruce. Nad městem teď stojí rozkročený neviditelný býk. Jen obrazy stále houstnou a houstnou a naplňují vzduch k sáknutí. Někdy přichází na myšlenky takové, jako které by byly k obrazům, nebo prostě jsou jakoby duchaplný, ale ty pravý myšlenky jsou takový jako ty, kterých se bojím, ty lehce ironický, ty humorný. A moji přátelé, když mi říkám, kam ty vole, hned tohleto napiš a můžeš si do spisovatele nebo do mladí fronty prodávat. No a dneska jsem takzvaný spisovatel, ale já jsem tudy za něj nepovažuju, pak nejradši jsem tady a tak jako škoda, že přijde nějaký z kocourů a s kterým kamarádím a tam už jde. Pojď sem. No, tak je krmím a no, pojďte hodně, ano, tady to takhle máte, tady si vemte stoličku, pusinko, tady to si pěkně vem, je pak rádo vítězí nad pospichem. Já, plachý, jsem pracoval v hutích a nabízel životní pojistky. Sám na sebe jsem si vymyslel teorii umělého osudu. Mrazil jsem sám sebe tam, kde jsem nikdy nechtěl být. Drsnost a hrubost skutečnosti mi fičala vstříc a oslepovala mě jako sněhová vánice. A já místo snění a reflexu jsem si zamiloval skutečnost jako takovou. A k tomu pořád psal a psal. Pan spisovatel si vyšel do jarního vzduchu. V ruce zlatou parméru a v skutku. Všude byl ten den jen a jen mír a ani stopy pokřečí a depresí. A všude byla přibita vidina, že Ježíšek chodil v Lidni do mateřské školy. Tenkrát kráčel nahoru až tam, kde se říká Červený důr, který dneska už není. Kdy prošel ulicí Umrčí, které dneska se tak už neříká. Pracuje se, umínil si, že najde hospodu, kde se říká u kulaté báby, a kterou taktéž nenašel. Uzavřel tak okruh u dvora Pražačky, z které zůstalo pouhé jméno, a hleděl dolů do Lidny, do Karlína, do velkých safírových tratolišť. Díval si tedy pan spisovatel na to, co tam taky není, co jen on vidí. Co by taky nenašel. Tenkrát už jsem v sobě našel sílu, abych se dovedl chladně dívat na neštěstí. Tenkrát jsem začínal chápat, jak krásný pohled je na pustošení a tragédii. Protože tak, jako se štěpí plyny a kovy a všechno živé na světě, aby se bojem znovu uvedl život do pohybu. A tak touhou po vyrovnání protikladů byla z minuty na minutu získávána další rovnováha, takže svět ve svém celku ani na vteřinu nekulhá. A já jsem viděl, jak přesný je verš Rimbaudů, že duchovní boj je strašlivý jako kterákoliv válka. A domyslel jsem krutou větu. Já jsem nepřinesl pokoj, ale meč. A protože jsem byl proti své vůli vzdělán, trhnul jsem a žasnul nad Hegelem, který mě učil, že jediné, z čeho lze mít na světě hrůzu, je to, co zvápe na tělo. Hrůzu ze strnulých a umírajících forem. Že jediné, z čeho lze mít radost, je to, když nejen jedinec, ale i lidská společnost se dovede zápasem zmladit. Vybojovat si novými formami. Právě. A nový život.
sledovat, aby jsme to nějak ukončili, že jo? Jo, vlastně. Ještě já jsem se chtěl, tak jsme se hovořili o tom humoru a o tom, vždycky z Maďarů se spisoval tu Erkény. Mně připadá, že tak asi má nejvůj Škrabelovi. Tak, ale který jeho jméno vyslovil správně, Erkény. Erkény, tak. Tady ho hrajou, že jo? No tak, něco na tom je, když každé přirovnání vždycky kulhá, protože můžeme říci, že Esterházy se podobá Hrabalovi nějakým svým aspektem, ale Irkyň, protože Hrabal, že když se rozepíše, tak to je skutečně jako příval slov a je to prostě prout textu, když to Irkyň naopak, ten je velice úsporný. No, myslím, ten humor, víš, takový. No, humor, ten je podobný, ale tak s tím maďarským humorem je to tak, že velký rozdíl není mezi maďarským a českým humorem, spíše rozdíl mezi přístupem k humoru u nás a v Maďarsku. Protože humor v Maďarsku je něco třeba, co teda aspoň tradičně, dnes už to taky není úplně pravda, něco, co do vysoké literatury nepatří. Podobně jako dlouhá léta platila, když třeba v Maďarsku se v televizi nebo v kině vysílal kreslený film, tak se říkalo pohádka. Teď bude pohádka. A říkalo se pohádka prostě proto, že to je kreslený film a automaticky jsem se bralo, že to je něco pro děti, co prostě dospělé nemůže vůbec zajímat, ať to byl jakýkoliv film. No a s tím humorem to bylo podobně, že prostě humor do vysoké literatury nepatří, na nejvíc tam patří takový jako vítězný smích třeba, jo, protože chechot spíše. Maďaři, nemusíte jít ani chechot, může být jako tak, já nevím, třeba přezírají smích. Musí to být něco, co je jako vítězné, vtip v maďarské literatuře musí být takový vtip, kde jako teda Maďar nebo ta kladná postava má převahu nad nějakou tou postavou zápornou, nad svým protivníkem, takže to je například, jak Peter mluvil o nedostatku sebeironie, to je to, a protože sebeironie a ironie jsou těsně vedle sebe, prostě Maďar má rád, zase prostě, už to není úplně pravda, ale když teda si vezmeme tu klasiku, tak Maďar má rád, když on v tom humoru vyhrává a když ten humor není proti němu, ale ukazuje jeho nadřazenost a jeho velkolepost. No Petře, ty to vidíš. Že úplně souhlasím. Opravdu nemám. Ne, mně se stalo, já jsem často jezdil v posledních letech do Budapeště, kdy jsem zjistil, já nevím, jak se to stalo, ale že prostě Budapeště je talmudistická škola, že jistá enkláva Židů z Haliče, který přežili, nebo možná se tam přišplili z Ameriky, dneska mají v Budapešti své zastoupení, mají tam svůj stánek a zdálo se mi, že tam tím, že tam fungují, že tam vnášejí jistý druh nejenom toho svýho chasidismu, ale chasidismu i jistýho humoru jako takovýho, jo. Nechci říct, že to je všeobecně, jako, jo, ale někde jsem to tak jako, co Petře? No tak já o tom nic nevím. Já sice taky ne, ale když to teda posuneme na všeobecnější rovinu, tak můžeme říct, proto jsem před chvílí za každou druhou větou řekl, že to už není pravda. Protože tak časy se mění a samozřejmě tahleta jako neprodyšná, že ten neprodyšný kvádr toho bezhumorného
žití nebo té literatury, která prostě má humor Hladěla jako na něco nižšího a nepatřičného. Prostě už dneska to tak není, je prostě multikulturalismus, ať se to někomu líbí nebo ne, prostě kulturní vlivy navzájem na sebe působí, křižují se a tak dále, čili prostě dneska i v maďarské literatuře najdeme místy tentýž humor, jako je třeba u Hrabala nebo vůbec v české literatuře i u jiných autorů. Takže říkat, že v maďarské literatuře není humor, to už je dneska předsudé. No a pozor, my hovoříme o jakémsi humoru. A já osobně si myslím, že Hrabal vůbec není humoristický spisovatel. Dokonce si myslím, že Hrabal je jaksi stále nedoceněn, protože v Hrabalově je úplně něco jiného. A jako mně se nejvíc z Hrabala líbí povídka Kain z roku 1947, což je existenciální povídka, která si myslím, že úplně nejlíp vystihuje toho Hrabala. Hrabal později tu povídku přepracoval do ostře sledovaných vlaků a ještě později z ní udělal povídku Legenda o Kainovi. A původní povídka Kain spočívá v tom, jak 40-letý průvodčí, který se má dobře, nebo výpravčí, který se má dobře, z čiré radosti života odjede spáchat sebevraždu do hotelu v Bystřici u Benešova. Nicméně ho tam zachránějí a tři říští loajální občané, nebo respektive napumpují do něj krev tří loajálních občanů, takže mu změní životní obraz. Nicméně ta smrtnost stejně dostihne, když čirou banalitou náhodou jde za svou milou a střelí ho do krku německý voják, takže tento výpravčí spadne do škarpy, kde umírá jiný německý voják a tam se odehrává takový vzájemný dialog. A to si myslím, že je úplně nejsilnější povídka z Hrabalových vůbec textů, kde prostě ten Hrabal se vždycky dobíral nějakého podstaty, nějaké existence a to všechno ostatní bylo tak jako zašmodrchaný do nějakých veselých příběhů nebo zdánlivých veselých historiek. Jo. Třeba ku podivu Hrabal, jak četl ty filozofy, tak četl Schopenhauera, ale potvrdil mi to doktor Zumr i jiný, že třeba ze Schopenhauera si vzal pouze větu veškerá láska je soucit. A ta věta je báječná, jo, protože, co si budeme povídat, ten soucit. Jo. A tato věta bych řekl, že se prolíná také tím Hrabalovým dílem, protože on nemá žádného záporného hrdinu, nikdy tam nemá paroucha. A teď se vrátím k ty povídce, kde ten tomu Kainovi, kde tady ten výpravčí umírá ve škarpě s tím německým vojákem, tak i k němu má soucit, protože toho německého vojáka chce dorazit, chce ho zastřelit, ať tam chudák netrpí, tak do něj dvakrát střílí, vždycky to nedopadne nějak dobře. Nicméně pak toho vojáka chytne za ruku a oba dva spolu ve smrtelné agonii prostě dokončí svůj život. Jako. Což je tragédie, že jo. Pak, když Metzl z toho dělal film, tak to přepsali, protože příběh lásky a na pozadí doby jaksi zvítězil. A to už je všechno trošičku podle mě jiný Hrabal. Já vždycky, když se mě tady v cizině říkají Menzel, teď to beru jako svatozář, já říkám, houby, teď jste mladí filmaři, nafilmujte Hrabala podle svýho, Anu Kareninovou taky nafilmovali asi 8krát, že jo. Prostě Menzel z Hrabala se vytáhl jenom určitý věci a udělal z něj bohužel úplně něco jiného. Jako jo. Já jsem četl někde v Reflexu a to je docela bylo sympatický, že říkali, tam někdo psal, že Menzel z Hrabala udělal takového plšového medvídka, který ho vypral v automatický pračce a ještě ho strčil do aviváže. Jako jo. Prostě to není Hrabal, ty filmy nejsou Hrabal, vždycky se můžu dopálit, když mi někdo říká, se ptáte na Hrabala, a když říkám, jo, to byl ten film, ty postřížené, byl Slavnostní sněženek. To je blbost, jako, to není Hrabal. Hrabal je úplně něco jiného. Hrabal není ani ten humor, Hrabal je něco, co je ještě vespod pod tím. Jo. A ještě poslední věc k tomu chci říct, že tím, že ten Hrabal vychází po světě, teď ho objevila Čína, Japonsko, že ho v Japonsku překládají, tak si říká tedy, co je na tom může zajímat, to jsou příběhy ze střední Evropy, nezajímavý třeba, nebo veselý. Ale pozor, jo, pečlivý čtenář najednou
jistým způsobem pochopí, že za tím zdánlivě veselým, smavým textem je taková temná nitka, která to protkává jako taková temná struna, která v tom textu vždycky rezonuje. Jo. A vemte vlastně, ono to rezonuje vlastně od počátku toho Hrabalova života, on byl nechtěný dítě, on se narodil svobodné matce a vlastně to celý provázel tak jako tím jeho životem, jeho pokusy o sebevraždu, které skutečně byly reálné, až definitivní sebevražda tohoto spisovatele o něčem svědčí. Jo. Takže já vždycky, když slyším Hrabal humor, tak trošku jako zastřihám ušima, protože ten Hrabal by se, nebo já ho čtu jinak trošku. Jako, jo. Takže to je tak. No a na to bych si dovolil teda navázat takovým snímkem z roku 91. Ne, z roku 94, pardon, což je vlastně 2,5 roku před smrtí, kdy za mnou přijel kamarád z Paříže, on vlastně pracuje pro televizi, filmář, přivezl Egora Bondyho a chtěl, abych je odvezl do Kerska, že natočí takový film o Hrabalovi. A to se jim povedlo a mně se nejvíc líbí pasáž, kdy teda jsme s tím Bondym přijeli do toho Kerska a Hrabal zrovna spal, jo. A on měl vždycky otevřený dveře, takže my jsme tam vyšli a Hrabal ležel v posteli a ten Bondy se nad ním naklonil, neviděli se spolu 10-15 let, jo. Bondy měl červený rukavice, rádiovku a takhle mu něco ukazoval, začal vyprávět, jo. Ten Hrabal se zbudil a ten si snad myslel, že se zbláznil, že jako nad ním stojí jako Bondy, něco mu takhle vyprávěl. A pak se jako tak jako otřepal, sednul si ke kamnům a dal si pivo a začíná tomu Bondy mu vyprávět, že mu zemřel kocour Cassius a že teď zemře ten Hrabal, jako jo. A ten Bondy si tam tak jako furt ukazuje tím prstíčkem a pak mi Bondy říkal, no a můžete nás tady nechat chvilku sám, já bych tomu Hrabalovi něco řekl. A ten říkal, jo, tak jsem odešel, filmaři odešli taky. A pak vyšel Bondy a tekly mu slzy, jo. A já říkám Bondymu, co si vám stalo? On říkal, ne, o tom nebudeme hovořit. A Hrabal zase na mě volal, pojďte dovnitř, já vám něco řeknu. A říkal mi, tak představte si, mi říkal ten Bondy, že za chvilku umře a že mě je škoda. A já jsem říkal tomu Bondymu, říkal Hrabal, to je blbost, vy umřete dřív, ale vy žijete v Bratislavě a tam básníci blbě umírají, vy byste jako básník měl přijet do Prahy a umřít v Praze, protože v Praze mají básníci blíž do nebe. Což mě připadalo hezký. Jako. Bondy měl básník, když si my žijeme v Praze, ale bohužel Bondy zemřel v Bratislavě. Takže já to takhle říkám zdlouhavě, ale já vám pustím fragment právě z toho filmu, kde ten Hrabal takový ještě jako rozespal, vypráví tomu Bondymu o těch posledních věcech toho člověka. Takže to vám pustím jako předposlední kousek. Takže je to ta devítka. No. Budete tomu rozumět, pak jsou tam sice francouzský titulky, ale hoříce česky. Co jsem chtěl, tak jsem udělal, ale nic nemám.
práci nemáme, že nečekáme na budete. To je, že prostě, a neukám se to, taky mlze se léka. Musíte jít vstříc tomu svýmu posunu, protože co všechno jsem já vyvedl a vyváděl, tak jako vy, takže vy jste rádi nemám. Já jsem skončil trokem. Trokem jsem skončil, takový ten můj způsob života dosti bohemský. No, to vím. Co jsem chtěl, tak jsem napsal a tam to vůsob. Prosím, když jsem napsal, Fascination. Takový spontánní, takový šest stránek, taková moje spověď, jo. Totiž Cassius umřel, ten tady spadl, jo. Cassius umřel, tak já jsem zjistil, že ty jsem hledě já. Až Cassius, který se mnou tady líhal, tam se mnou líhal, černé kocoury, který nedovedl mluvit, ale tak jako artikuloval, jako hluchoněmi. Tak jsme si vždycky vyměnili své zkušenosti a hledili na mě seděl. No. A ty kočky jsou mi dosud. Kodestry. Někdy oceny tady všechny seděli. Když tam pražím a hluku se spím, tak jdu a upšlou se na to a nebo se na mě do rakvy. Což mi myslím smyslu léká, ale nezas na to líp, aby jednou to byla pravda, protože je-li nějaká pravda, tak je to, že jednou někde leže, buď to jakoby vrátný, anebo vrátný. Tam je to tak taky okej, no. Nebojte se smrti, mluvíte poslední leta, je můj druh soudu. Já s ním hovořím a s tím si vypomínám hovořím a přitakám, protože je to zpráv a nic jiného nechci. Než tak jako, abych tichonce zesnul. Odešel někam tam, kde je třeba moje žena, tam nebude, jo. To bude nic. Uměti. A tak pustím být hodně. Takže to byl takový ten poslední rok, kdy ten Abba už skutečně nic nepsal a kde už jenom hovořil o ty smrti. Ještě to nevypínám, pak se ještě pustím na poslední kousek. Ještě jsem se vás chtěl zeptat, vlastně já jsem o to zapomněl, vlastně, co jsem se vás chtěl zeptat. No, tak přemýšlím teď, co jsem se chtěl zeptat. Bylo to zásadní, co jsem to říkal o ty smrti, jsem s tím zapomněl. No. Tak, jak jsme mluvili o tom, teda samozřejmě humoristický spisovatel Hrabal, my jsme že nemluvili o humoristickém spisovatel, my mluvili o humoru psaní. Protože ten Irkej například, který na první pohled vypadá velice humorně, tak když si člověk přečte zejména nějakou tu kratší jeho povídku a zamyslí se nad tím, co to vlastně je, tak to je prostě v těch nejkračích je nejvíc navštěná ta tragédie, nebo to tragické. Já bych to byl poslední můj dotaz, nebo mě to opravdu zajímá, že ty jsi pomáhal překladat Hrabala do maďarštiny jako maďarským překladatelům v začátku, že jo, jak si to dobře vím, a teď si přeložil toho Esterházyho do češtiny. A řekl si, že jsou v něčem podobného. Jako já jsem si to vůbec nevšiml, takže... To já právě taky ne. Mě by to strašně zajímalo. Já jako Esterházy sice napsal knížku, jako Kapelová knížka, ale já vůbec nic společného nevidím. Nevím, jestli od vás někdo zná Esterházy. Tak já jsem pomáhal překládat maďarským překladatelům Hrabala takovým způsobem, že když někdo překládal Hrabala, ale konec konců nejenom Hrabala, tak tam nacházel mnoho takových slov,
která neznal. Takže já jsem musel jako po krátkém čase jsem prostě zjistil, že nejde, abych jako si neudržoval češtinu v pořádku a abych se nedoplňoval neustále svůj. Protože potom, když mě volá překladatel, tak můžu takhle prostě vystřihnout hned odpověď. A prostě začal jsem mít pověst člověka, prostě, který není české slovo, které by neznal. Takže tam spíš... Jak jsi překládal pábitel třeba? Šlo o to, no tak pábitel to jsem překládat nemusel, protože to si přeložili maďarští překladatelé sami. I když já mám také jeden svůj vlastní překlad slova pábitel, ale ten, protože já nejsem překladatel, ale no. Překládám. Jak bys to překládal? V druhém směru. Jak bys to překládal, to pábitel? Tak, Pou to říká pub bitel, že jo? Pub bitel. Ty to říkáš pub bitel, že jo? Pub bitel. No, pub bitel. No. No, to je dobrý. No, to je, mě se to líbí, jako já to říkám všude už ty. No a ty, jak, říš, pub je skvělý. To by si nebyl, Petře, ne? To je ten hospodský. No já bych to sice mohl říct, no, ale tak nevím, jestli to má smysl, tak to řeknu maďarské. Kdo tomu bude se dávám, na co si máme dávat pozor, jo? No. Tak řekni to, jak to je, maďarsky. Tak maďarsky se říká buď átli někdy tu, nebo se říká, jak to dělá ten tvar, to Ungrádání tu. Já jsem myslel kratší název Pfita. No a tyhle ty tři názvy jsou k dispozici kterémukoliv překladateli. A to máš jako k dispozici, že použiješ ten či ten, nebo... Tak já to nepřekládám. No ne, kdyby náhodou zazvonil, máš zakázku. Kdybych to náhodou překládal, tak bych si vymyslel nějaký čtvrtý. No úplně, úkrok stranu. Já už jsem si mezi tím vzpomněl, na co jsem se vás chtěl zeptat. Jo. Oba dva znáte určitě Haška Šlejka, je tam spousta odkazů na Maďarsko, na prostě a tak dále. Našli jste něco takového u Hrabala? Nikde? U něj? V tom smyslu, jako u Haška, tak to ne. Nebo vůbec v jeho textech něco někde nějaký? No, existuje filmový synops, nebo jak se to řekne, český synopse, který se jmenuje Toulavý anděl a to je vlastně jako dějina jako v Budapešti, jako i v Maďarsku. Takže to ještě není, nebo teď to bude přeložený do maďarštiny, ale zatím to nebylo. Takže to je jediná, to je jako novela, nic jako, ale docela jako asi 15 stránek a to je skoro vyloženě o tom, co se stalo v Maďarsku. Takže tam jsi našel, ale dobrý to je ty nás. No já bych odpověděl trochu jinak, protože mě teďka napadlo, že jednou, když byl Hrabal v Budapeště, teďka už si nepamatuju, jestli to byla ta táž cesta, o které už tady byla řeč. Postřížinská. Ne, to byla nějaká post, to byla právě, když vyšel ten vyšli ti něžní barbaři, jak se tomu, jak to bylo maďarsky nazváno, tak byl nějaký týden knihy nebo festival nebo něco a pozvali ho. A ještě tam byl někdo, teďka už si přesně nepamatuju kdo, přijeli dva zpracovatelé, Hrabal a ještě někdo, měl by Vojtěch Steklač. Hrabal, Vojtěch Steklač. A teďka tam bylo nějak se nedalo nikde sedět a tak dále. Byli jsme poblíž kavárny Hungária, která tenkrát ještě existovala. A protože teda nebylo nic jiného a Hrabal vysloveně to chtěl, to byla chvíle, kdy nechtěl do hospody, ale právě přitahovala ta atmosféra kavárna Hungária, prostě vypadala jako výstava nejeklektičtějších architektonických a interiorových prvků, jo, prostě kterou si člověk může představit a zachovávala si tuhletu
atmosféru, tedy přezdobenosti, velkoleposti, prostě toho Maďarska po vyrovnání, jo, to znamená v druhé polovině 19. století. A teďka Hrabal tam seděl, vypádal nějakou historku a vždycky čas po času se zastavil a řekl, to je opereta. To je opereta. Zase vykládal dál a to je opereta. To je opereta, já už říkám, to je opereta. Takže, protože tohle to zopakoval několikrát, tak jsem si vždycky říkal, jestli se potom třeba někam nenapsal, jo? Protože to bylo někdy v roce 87-8, tak ještě mohlo to někdy napsat. On se zmiňoval o nádražích, jo? Vždycky říkal, že střední Evropa končí tam, kde končí rakousko-uherská nádraží. Jo? Což ty nádraží byly stavěny typizovaně v těch velkých městech. Já jsem si to, vždycky mě to napadlo, když jsem přijel do Budapešti, na to nádraží Kelety nebo Bugatti. Přijedete na nádraží, to je katedrála, jo? Krásná železná konstrukce, úžasný, tam máte furt pocit, že jste v té Evropě a teď nic proti Budapešti, nic proti Maďarům, a vyjdete z toho nádraží a najednou takový jako lehký Balkán, takový jako lehký Oder, jo? Tak jako nikdo nikam téměř nechvátá, tak jako je to všechno jinak, ten autobus nejezdí, možná pojede tramvaj, jo? Ale to nádraží je geniální. Tak to vždycky říkal Hrabal, všimněte si v Budapešti nádraží. To je takhle věc, no. Souhlasí s tím? Jo. Ale i s tím Balkánem ne. Ale jo, i s tím. I s tím. Já jo. Tak. Robert, ještě něco? K tomu na nádraží? Nebo vůbec? Ne, tak abychom tady nezdržovali, jo, už jsme tady, tak já vám pustím poslední, a to je, jsem nafilmoval Hrabala, jak zpívá, jo, abychom nekončili tou smrtí a takovým tím morbidním, a ten Hrabal teda, když jsem viděl ty fotografie, nebo když ho zavedli na odstřel domu na Hrázi, kde bydlel, tak říkal, no tak to má být, to je krása, že jo, prostě, a svým způsobem se z toho radoval, že to lidstvo nezvápe na tím. Tak abychom nekončili chmurně, tak já jsem v roce 96 si jednou vzal videokameru a čirou náhodou jsem ji měl v hospodě ve správný čas, kdy jsme seděli u stolu, tam byl Jirka Rytar, jsme tam slavili něco, že nějaký, něco jsme slavili prostě. A kolem šel na záchod jakýsi doktor Petrus, který sedával se za tou Prahou vepředu, takový pěvec ruských písní, a tak tam jako štrbnul na toho Hrabala, bouknul do stolu a začal zpívat jakou ruskou písničku, Hrabal se toho chytnul a vznikl takový duet, já tomu říkám zpěvácký videoklip, no a to je na závěr, takže desítku, jo. Že nás tady pozvali, že jste viděli Hrabala možná
zase trošku jinak, než vidíte v televizi a než na těch různých estrádách, který kojou. Děkuju Robertovi, Petrovi a tak, děkuju vám prostě. No. Děkujeme za pozornost. Taky děkujeme a dosedajte si víno. To si dáme. To si dáme. Budeme připravovat výročí na příští rok. Stý, jo. Tak, tak, tak.